koupili. No, takže pravomí. A ty teda pěkně seš. Hmm, už se radši budu dělat ten návod. Radši jo. Že to je fakt dobrý sešup. To je naprosto luxusní sešup. Je půl pátý. No, a my jsme ve Plánovce. To ještě bude trvat, než se odtud vymotáme. Ještě škoda stačilo. Tak to možná ještě bude trochu sešup. To už není vidět. No to možná dobře. Jo, to bylo hodně dlouho. Hospodně. Ne. Dobře. Pořád ne. Docela slušný teda. Jsme tady. Tady prší.